ráno, besties. Nebo jestli se na to koukáte ráno, ale já to budu vydávat 1.12. ráno. Takže pro všechny, kdo se na to koukají hned, tak dobré ráno. Vítám vás u prvního dílu Vlogmas. Já teda nebudu asi vydávat tyhle ty videa každý den, ale budu se snažit vydávat je co nejčastěji. Mám to v plánu, že třeba bych jich nahrála 6 až 8 plus. Každý den budu přidávat takové ty shorts, kde budu dávat nějaké tipy na to, jak mít vánoční náladu, takže to taky sledujte. A my se nacházíme teď v Brně, kde jsme včera přijeli. Byli jsme takhle s našima kamarádama a kamarádkama a dneska máme takhle ráno tady a chceme si jít zacvičit do našeho oblíbeného fitka tady. Potom si zajdeme někde asi na snídaní, půjdeme do Primarku. Hodně nabitý program, takže vás vezmu sebou. Nejlepší věc na zimě je tady tohleto. Christmas day, you've been waiting to slay. It's almost Christmas day, you've been waiting to slay. Musím využít toho, že mě tady nikdo nezná a vezmu vás sebou do fitka. Jela jsem dneska kardio a břicho. Vždycky začínám tím, že se rozehřeju na páse 5 až 10 minut, potom se protáhnu a teprve až pak jdu cvičit. Z kardia jsem si dneska vybrala chůzi na páse, jela jsem převýšení 12, rychlo jsem měla kolem 5. Já vím, že to je celkem pomalu, ale já to prostě rychleji nestíhám, nevím, jestli mám tak krátké nohy, nebo prostě to nedávám. No. A to jsem měla cca 40 minut, vždycky, když jsem nemohla, tak jsem se trošku zpomalila. Pustila jsem si k tomu video. A tohle je moje nejoblíbenější kardio, fakt je to spíš takový odpočinek a k tomu cvičíte. Potom kardio jsem si odjela teda to břicho, jela jsem 3 série je po 4 cvicích. Z toho první cvik jsem měla 20x, druhý 12x a třetí a čtvrtý taky 20x. Vždycky to prostě střídám to břicho a cvičím to, co se mi chce. Tak my jsme po cvičení. Jestli mě sledujete od začátku, tak si možná to fitko pamatujete, protože já jsem tady kousek právě bydlela. Mám to tady strašně ráda, protože to mám takhle spojené se začátkama s Vojtou a se začátkama v Brně, začátkama s mýma nejlepšíma kamarádkama. A chtěla jsem cvičit s mojí novou flaškou, vám ji ukážu. My jsme totiž se s holkama strašně dlouho neviděli, takže mi dávali teprve dárek na narozky a mám tady takovou Emily and Paris flašku plus ještě mi dali náramek. A je to takový ten náramek s fotkou, já nevím, jestli to úplně bude vidět, ale jo, trošku jo. Má krásné barvičky, takže jsem úplně nadšená, jsou fakt úžasné. A my teda jdeme teďkom na snídaní, jdeme do Coffee Trailu, protože to je tady kousek. Už jsme tam jednou na snídaní byli a měli to výborné, takže nebudeme radši zkoušet nic jiného a půjdeme na jistotu. Christmas carol. Vojta mě opustil a šel se stříhat, takže jsem si řekla, že zůstanu v té kavárně a něco si udělám na noťaso a pak, že se půjdu projít na nějakých 30 minut, takže jsem tady, jsem v Lužánkách, tady jsem vždycky chodívala běhat, mám to tady strašně ráda a je to strašně krásný park, takže tady něco pochodím, zapnu si nějaký podcast, protože poslední dobou jsem to celkem zanedbávala, takže tam mám strašně hodně epizod, které jsem si neposlechla. To mám strašně ráda, když prostě mě tam na tom Spotify svítí ty modré kolečka. Takže se ozvu zase, jak budeme v Primarku. Tak my už jsme v autě, já jsem to čekala popravdě trošku o něco lepší ten Primark, ale tak nevadí, asi ty vánoční ozdoby jim ještě přijdou. Každopádně těch lidí, kolik tam bylo, to byl úplně extrém. Ale zlepšila jsem si dneska den a zašla jsem si na Starbucks. Oni teďko mají vánoční novinky, dala jsem si karamel waffle latte. A je to úplně nejlepší, je to asi i lepší než perníčkové latte. Já jsem to právě měla už včera s holkama, tak jsem si to dneska zase dala a asi začala moje nová závislost.
studiu jsme doma a já jsem vám něco chtěla říct k tomu cvičení. Já jsem dneska jela kardio a jela jsem chůzi na páse. Měla jsem převýšení 12, rychlost kolem 5, někdy 4,7, prostě jak jsem to zvládala. Tohle mě strašně baví, já si vždycky u toho pustím nějaké video a je to pro mě taková jako relaxace, vždycky to strašně rychle uteče, nebo si prostě u toho třeba stříhám to video. A je to pro mě takhle nejlepší. Vím, že někteří chodí rychleji, vím, že někteří třeba půl hodiny běhají na tom páse, ale mě to strašně nebaví na tom běhat. Já vím, že kdybych tam jako musela jít běhat na půl hodiny, tak já už do toho fitka asi nikdy nepřijdu, protože mi to absolutně nic neříká. A tím jsem vám chtěla tak říct, že fakt si najděte něco, co vás baví, i když to není třeba to nejefektivnější, ale ve cvičení má větší váhu určitě ta konzistence před tou efektivitou. Protože vy si můžete odjet jednou za měsíc ultra mega těžký trénink, ale vám se tam vůbec nebude chtít a dokopete se tam až za další měsíc, když to takhle, když budete cvičit, co vás baví, tak tam budete chodit častěji. Když vám bude někdo říkat, že ježíš kůze na pása ještě pětkou, třeba šinek je rychlejší, tak prostě, no a co? To je teda to, co jsem vám k tomu chtěla říct. No a k tomu Primarku, tak sice tam toho moc nebylo, ale já jsem vybrala. A vybrala jsem si i nějaké oblečení. Takže tady máte takový teaser. Ale já už bych to tady ukončila a haul z Primarku si uděláme v dalším Vlogmas. Takže mě nezapomínejte odebírat, až vám nic neuteče a já se budu zase těšit příště. Ahoj!